Round melamines on the Georgia line, and we'll roll the wood pile down. Oh, what can you do in Tampa Bay? Way down in Florida. Ale ty kulišáku, proč nechceš furt umřít? Chce mu to někdo vysvětlit, že už jako... Že už to má spočítaný? Nebo počkej, wait a second. Neříkejte, že jsem zase... Počkej, 4 plus 4, 8. Oh, on má přesně letal. A já jsem 2 off. Tak, Draku, teďka musíš být poslušný. Jo. A musíš mi vytáhnout Blade Fury. A nebo Evina. Evin je tam, ještě jedna Evina, tam je ještě jeden Blade Fury. V 11 kartách. Máš dost procent, věříme ti, dráčku, ty 150 lidí tady, já věří ti. Tak to neposer. Děkuju! Jo, jinak, co mám za fón? K tomu říkám tady takovéhle kraxna. Are you serious? Are you fucking serious? Ty si děláš prdel, že musím vyrolovat Hafra, fakt? Hafr or die? Ne. To je 6, to je málo, takhle je to taky 6, to je taky málo. Takhle je to za 5. Když mu tady dám silence na jednoho z těch hajzlů. A on tady má prostě 12, 14, 15. Huffer or die, baby, pojď! A se ani nebudu dívat, vole. Že je to huffer, díky. Easy. Štefiku, ty vole, sledoval jsem Hafu. Taky jsem sledoval, no, tak jsem si to užil. Ještě máme šanci, boys, ještě máme šanci, a to takovou, že zahráme Blinktrona a dostaneme Gladiátor s Longbow. Tak dobrý, už šanci nemáme, ale měli jsme. For fun, ukaž. Oh! Gorehowl! Pojď vole, Gorehowl! Baby! Give me Gorehowl! No! So close! It's so far away! Oh, baby! Tak polož webku a ti můžu zničit Blinktronem a potom ti ještě zastřelit Corsairem. Díky! Mua! Bueno miente! Mějte se na to, boys. Ha! Baby! Oh, baby!
baby, kde je ten kapitán Greenskin? Kde je kapitán Greenskin, boys? Tady je, kamoš, no dej si ještě 5 oxychtů. Díky. Nemáme letal? Boys. Asi na něco. Máme! Ježiš, easy, ale ještě si tady dáme takové krásné BM. Oh yeah. Oh, damn. Díky. Dobré, to máš. A skirt was nothing more than God had graced him with upon his birth. Ring ding diddle diddle idio, ring da diddly io, was nothing more than God had graced him with upon his birth. They marveled for a moment, then one said, we must be gone. Let's see for our friend before we should not scientist. As a gift they left a blue silk ribbon tied to a bow around the bonnie star the Scots kilt did lift and show. Ring ding diddle little adio, ring da diddly io, around the bonnie star the Scots kilt did lift and show. Now follow the daddy-o, quite follow the daddy-o, there's whiskey in the jar. It was early in the morning, just before I rose to travel. Pičo, Deimos 55 Rus, aby tě pojebalo, ty kokot. Tam ti pojebaní, ty vole. Oh, baby, kaž jsi byl celou dobu? Pomeroň ho, sakra. Pomeroň ho. Jej. Jen budejte. When the course is laid and the anchors weigh, a sailor's blood begins racing. With our hearts unbound and our flag unfurled, we're underway and off to see the world. Underway and off to see the world. Hey-ho, we'll go anywhere the wind is blowing. Man, wave, man, sailing for adventure on the deep blue sea. GG, well played! Pirates! Pirates zase vyhráli, tyhle. Počkej, tomu bude stačit. Oh no! Tady je Drunken Sailor, přišel jak na zavolání. Oh baby! I'm sorry. Whippin' in the morning, way hey, whippin' in the morning. Ha ha!